podstoupili vlastně vědu s velmi dementním špatným humorem. Ahoj friends, dnes se podíváme na dvojité utrpení, protože naším hostem je kuchařka, zpěvačka, renesanční člověk a zdaleka nejtvrdší holka mezi Hanojí a Prahou, Chili Tatuj. Ahoj Chili. Ahoj. No dvojité utrpení, protože první otázka se nabízí, jak je na tom Chili s Chili? Chili je na tom s Chili dobře, ale nechci tady nastavovat úplně nějaké jako nerealistické očekávání, takže jenom skromně řeknu, že mám trošku vyšší toleranci než průměrný bílý muž. Mm-hmm. Já bych tě jenom rád v tento okamžik upozornil, že všichni, kdo tohle říkali, dopadli strašně. Všichni do jedno. Je to takové pošolicháníčko. Pošolicháníčko. Ano. Příjemné, jo? Jako, musím se přiznat, že jsem čekala, že to bude takové pomalejší, ten rozjezd, že to nebude tak ostrý. Mm-hmm. Prosím tě, já se tě musím zeptat. Tohle je mlíko. Mlíko, seznamte se. Nepotřebuju se napít jenom. Jen tak pro objektivy. Prosím tě, já mám hned ze startu zásadní otázku tady. Proč jsou vietnamské večerky všechny propojené tunely? To tak je tvůj výrok. Je to kvůli tomu, že je to velmi efektivní způsob, jak spolu komunikovat. Jak se potkávat, aniž bys vlastně řešil dopravu, že jo? Já jsem si myslel, že to je kvůli zásobování. Je to taky kvůli zásobování, samozřejmě. A myslím si, že to dost i sdružuje. Vlastně to je způsob takový jako socializace, upevňování vztahů. Já jsem si takhle našla spoustu kamarádů v tunelech. Hrála jsi někdy Metro 2033? Je tam vlastně tam jenom, ano, vlastně de facto je tam jenom žlutá linka. Jenom Bčko. Jezdíš jenom Bčkem, jo. To je další rozhovor, po kterém riskuji vypuzení z vietnamské komunity. Hmm. Tohle je takové sladší. To utrpení bude takové sladší teďka. Ale mě by zajímalo, ty máš teďka takovou zajímavou spolupráci s Akademií věd. Je to tak? Ano, je to tak. To znamená, jaký máš vztah k vědě? Je to vztah jako vlastně velmi pozitivní už od útlého mládí. A já se svým bráchou už od malička jsme obrovský fanoušci vědeckých pořadů. Takže jsem si říkala, že to, že na čase lidem ukázat, že mám i něco v mozku, že tam nemám jenom míchané vajíčka. Upřímně to pramenilo. Jo, tak promiň, já jsem se chtěl zeptat, jestli tam máš míchané vajíčka podle Gordona Ramsayho, nebo... Jo, no, to by byly hodně měkký, to jsou takový ty extrémně... Já je dělám podle Gordona. Fakt jo, takže... Je to vlastně, je to zároveň kardio, tak to je dobré na zápěstí třeba, že jo? Já mám zápěstí trénované, takže... Pořád... To je velmi dobře, to je velmi vidět i na první pohled. Ano, věda, byli jsme u vědy. Věda, ano, byli jsme u vědy. Takže jsem obrovský fanoušek vlastně vědy a zároveň po očku sleduju, co se tady děje v té odborné veřejnosti, v naší vědecké, a přijde mi vždycky jako škoda, že vlastně o tom lidi jako úplně neví a že vlastně lidi, kteří za mě by měli mít titul influencera, tak paradoxně vlastně o nich není úplně, že nejsou úplně vidět a nikdo neví. A jaký je ten koncept té spolupráce teda? Ten koncept spolupráce je takový, že vlastně já přináším ty užitečné informace a ty věci, které teda vlastně věci, které vědci dělají, ale zároveň věřím tomu, že k tomu, aby se to dostalo mezi ty masy, tak to musí být nějakým způsobem jako vtipný a zábavný. Takže propojuju vlastně vědu s velmi dementním špatným humorem a servíruju to vlastně na Instagramu lidem. No ale to je, to si s kolegyně
Já mám úplně to samé až na tu vědu teda. A jak to funguje? No, úžasně. Ale takže teď budeš rozšiřovat vědu. Ano. Do širokého povědomí. A mě by zajímalo, protože já se u toho chci odpíchnout a na konci každého toho ti položím jednu vědeckou otázku. Jo? Výborně. Ale mě by zajímalo, když teda máš pozitivní vztah k vědě, proč je země placatá? Je to prý kvůli tomu, že se na ní pak líp jako servírují ty věci, že pak nepadají. Hezky. Takhle zvolí, taková vědecká teorie. Ne, já jsem tím... To říkají věci z Harvardu. Jo? Uh-huh. Bydlí vedle vás někdo. Slyšíš přes zeď, pak to přesně publikuješ. Tak. Ale já jsem tím chtěl navázat, nebo dostat se k tématu, jak vnímáš to v rámci té vědy, že dneska třeba podle některých studií až třetina mileniálů v Americe věří, že je země placatá. To je, já jsem o tom vlastně někde četla, že to je taková ta věc, u které si řekneš, ježiš, to je blbost, ale pak jsi hrozně překvapený, opravdu kolik lidí tomu věří. Já si myslím, že zase jako... Z našeho pohledu, jakožto normálních lidí, kteří mají selský rozum, tak je to přijde jako, že to je bláznivý, ale myslím si, že ten internet je nebezpečný právě v tom, že je to vlastně strašně jako lehký, víš, se nechat jako zmanipulovat. A myslím si, že třeba u mladých lidí, nebo mě hrozně chybí v tom vzdělání to, aby někdo, nebo aby ty učitelé začali klást jakoby větší důraz na to, jak hledat ty informace, nebo jak se vyznat vlastně v tom online prostředí, že mám pocit, že vlastně jako spoustu lidí, nebo ten model vzdělání je furt takový jako rakousko-uherský trošku, a že jako neučí ty děti, jak pracovat s těma datama, protože prostě proč by podle mě se teď měl někdo cokoliv biflovat, když cokoliv najdeš během 5 vteřin. Ale vyznat se prostě v těch zdrojích a myslím si, že když opravdu budeš hledat ty podklady pro to, že země je placatá, tak najdeš spoustu podkladů, spoustu důkazů, které vypadají opravdu jako velmi empiricky a vědecky, že to tak je. A ten internet je v tom nebezpečný, že ti servíruje přesně to, co ty jako chceš a vlastně jako dělá ty tvoje názory nebo názory vlastně, nebo trošku polarizuje názory. Ježíš, jak to říct? Úplně jednoduše, ježišmarja, teď jsem se do toho úplně zamotala, ale tím jenom chci říct, že vlastně jako tam není ten filtr, že ty vlastně to, čemu ty chceš věřit, tak ten internet ti to servíruje a nemáš vlastně ten protipohled. Takže reálně, když potkáš někoho, kdo má nějaký názor, o kterém si říkáš, to je naprostá blbost, ale dokážu si představit, že když si jako s tím člověkem sedneš, tak on ti opravdu je schopný naservírovat důkazy, které třeba můžou znít jako strašně dobře. A v tom je to nebezpečí. A myslím si, že je důležitý, když se koukáš na tuhle tu skupinu a říkáš si, že to jsou blbci, tak spíš jako nemít takový ten úplně jako soudivý přístup, ale opravdu si jako s nima sednout, protože v momentě, kdy ty budeš mít pocit, že oni jsou blbci, tak podle mě se tam ztrácí ten dialog a je to strašně jako nebezpečný. To bylo hezky řečeno. Velmi zlouhavě, velmi složitě. Ale k té době, co jsi říkala, to by mě zajímal tvůj názor, protože to ta výuka těch dětí se musí nějakým způsobem změnit. Ale jako kam bys to změnila? Protože dneska ty už nepotřebuješ ty věci, co spotřebovala před 10 lety. Na druhou stranu to je tak rychle dopředu, že jako ty než zavedeš teďka nějaký nový učební systém, tak za 10 let už to bude zase jinak. Je to tak? Já si myslím, že právě ta práce jako toho vzdělání a těch učitelů je v tom jako držet krok s těma dětma. Samozřejmě ten problém je hlubší, ono je hrozně lehký ukazovat na ty učitele a říkat, ježiš, vy jste jakoby blbci. Myslím si, že i oni to mají obtížný, protože zrovna tady v Čechách třeba oni nemají ani ten zdroj, odkud oni můžou čerpat. Aby ten učitel začal učit jinak, tak on potřebuje taky, aby někdo jeho naučil, jak učit jinak. Což třeba tady u nás v Čechách jako docela chybí. Jo? Ale myslím si, že třeba já jako mám problém s tím, když někteří třeba obzvlášť starší učitelé mají takový ten skoro až, že to berou jako cnost, že nemají ty Facebooky a Instagramy a že oni jsou ta stará škola a že uznávají ty pravý hodnoty života a že vy a ty vaše sociální sítě. A myslím si, že to je strašně špatně. Nejenom pro učitele, ale i pro rodiče. Že ty jako rodič přece, když máš dítě, který opravdu žije těma sociálníma sítěma, tak je podle mě skoro až povinnost jako opravdu jako do toho zabřednout, mít taky ten Instagram a vědět, jak s nima mluvit, aby si mluvil jako řečí, která je pro ně relevantní. Protože jak oni k tobě mají mít respekt, když ty nechápeš vlastně jejich svět. A to, že třeba teďkon, víš, co si děláme srandu z generace Z a z těch mladých lidí, že jsou takový utrápení a že prostě řeší s***y vlastně v našich očích, tak si myslím, že to akorát ještě jako víc prohlubuje pak tu propast mezi nima. Protože oni vyrůstali prostě v prostředí, který je digitalizovaný,
kdy najdeš všechno takovýmhle prostě lusknutím prstu, jo, a zároveň vlastně, kdy všichni jim říkají, můžete být čímkoliv, čím chcete být. A zároveň dostávají medaile za participaci a za průměrnost a za tohle všechno. A myslím si, že je pro ně extrémně těžký v tomhletom prostředí vlastně najít to své místo. A že tím, že všechno tak hrozně tekutý a flexibilní, tak paradoxně vlastně jako o co se oni mají opřít. Takže já třeba, když koukám na tu mladou generaci, a to je možná i ten důvod, proč mě tak strašně zajímá vzdělání a fandím těm mladým lidem, protože vím, že opravdu si myslím, že to fakt nemají jednoduchý tak, jak to třeba možná může vypadat v očích starší generace. Začíná se mi lehce potit levé stehno. Ale já na to navážu, o čem jsme se bavili. Jednak mě zajímá teda, jestli to čirou náhodou, to, co jsi říkala, není taky tím, že jsou ti děcka v prdeli, což je třeba moje teze, když jsme v té vědecké akademii věd. Jak je na tom tvoje dítě, takže... Petře, jak je na tom tvoje dítě? Úžasně. Samozřejmě. Nemá sociální sítě a dlouho mít nebude. Nebude je mít tak dlouho, dokud je nezruší. Ale jestli to čirou náhodou není taky tím, že vyrůstají v tom digitálním prostředí. Protože já si myslím, nebo na sobě cítím, jak se mi dobře žije bez Facebooku, když ho vypnu. Ty nemáš Facebook? Bohužel mám. Já už jsem viděl, že mi chceš zatleskat. Chtěla jsem. Ale bohužel mám. Ale když ho nepoužívám delší dobu, tak to úplně vidím, jak se to myšlení mění a jakoby uzdravuje. Kdežto, když tam jsi, tak vidím, jak se na tebe valí ten proud těch negativních informací. Jo, on tam není třeba pořád, ale jedeš a najednou něco ti tam vytane. A teď na to byly studie, že ono to tak je prostě, ale jako s tím konceptem je to dělané. Ono ti to chce ukazovat, ty negativní věci. Čili není to tady tímhle? Tak... Já jsem slyšela, že ty algoritmy jsou inspirovaný kasínem. To znamená, že opravdu to rozhraní je nadizajnovaný tak, aby v člověku vyvolávalo tu závislost, že furt scrolluješ, jo? Že vlastně nikdy nemáš dost. A zároveň z vědeckého hlediska je to čistě vlastně nějaká, jako, že tam vzniká dopaminová závislost. Protože ty sociální sítě fungují jako na tom principu, že on ti vystřelí dopamin velmi, jako velmi rychle, velmi prudce nahoru. A každý člověk, když si to představíš, tak strašně dobrá analogie na ten dopamin je, že máš nějaký bazén. Jo, tam máš vodu a to jsou prostě nějaké jako vlny, které se pohybují. To je ten dopamin, ty máš nějakou stabilní prostě vlnu, nějakou úroveň. A čím víc ti jako vystřelí ten dopamin, to znamená, že to jsou ty pocity euforie a štěstí, tak samozřejmě, ale jakoby pak nastane jakoby ten prudkej pokles, že vlastně ta voda se jako vylije z toho bazénu. A ty sociální sítě, bohužel vlastně, oni ti vystřelí ten dopamin strašně rychle, během jako sekundy, jenomže pak zase nastane obrovský propad. Takže je opravdu dokázaný i z vědeckého hlediska, že sociální sítě jako vlastně tě činí nešťastným. Tak a tedy, teď jsi to tedy sama máš řekla. Pravdu. Tedy děkuji. Ano, to si chtěl slyšet, no si chtěl. Já jsem totiž bojovník proti sociálním sítím a vždycky mě někdo v komentech vyhejtí, jak je tam šťastný, jsem rád, protože já znám tady ty studie, já se tím fakt zabývám a já to vím, že to tak není, že prostě ono to je dělané tak, aby ty vlastně byla ve finále v depresi, protože ti to vysáje ten dopamin. By the way, víš, co ještě takhle vysává dopamin a ještě hůř? Masturbace. Jo, ano, a porno. Tady ještě hůř, protože ano. Ona ti to vystří a ona to dá ještě níž. To znamená, ty se můžeš umasturbovat do deprese. Je to tak? Wow, to jsem nevěděla, to je velmi dobrá antikoncepce. To bys možná měla přednést na Akademii věd. Kubelíková teze. Ale můžeš třeba se umasturbovat do deprese. Třeba u odrog, že třeba kokain, ten důvod, proč vlastně je tak strašně těžký se zbavit té závislosti, není kvůli tomu, že vlastně by to bylo tak strašně návykový. Je to čistě jenom, že to je tak hrubý zásah do toho dopamínu, protože třeba ty máš jako nějaký stabilní level a třeba dejme tomu, že když se s někým začneš líbat, tak ti vyskočí dopamín třeba 3x, jo? Třeba když si dáš nějaký dobrý jídlo, tak ti to vyskočí třeba 10x. Když jdeš ke Kubelíkovi do jeho show, tak ti to třeba klesne. Ne, já mám srandu. Ale když je třeba
Když máš kokain nebo heroin, tak ono ti to vystřelí až 1000krát. Takže to je tak strašně jakoby hrubej vlastně jako zásah do toho, do nějaký jako normální míry, že ty lidi, vlastně ten problém je v tom, že oni pak jako bez té drogy, že nic, co jim předtím dělalo radost, jako je láska, nějaký pocit sounáležitosti, počítačové hry, že už masturbace, že už nic na ně nefunguje. Mm-hmm. Stejně tak, když se s někým líbá, že on je třeba česnek, tak ti může vystřelit něco úplně jiného. To je taky... Já myslím, že česnekový polipky jsou ale nejlepší. Ale, to jenom, co jsi říkala s tím kokainem. Kdyby tě v roce 1880 bolel zub, myslím, že by to bylo něco lepší, že? Protože tehdy se předepisoval kokain na bolení zubu. Takže tak půjdem do dalšího chodu. A ještě předtím já teda musím položit svoji vědeckou otázku. Ano. Proč? A to, pokud atomová válka může způsobit zimu, atomovou zimu, proč teda nepřihodíme dalších pár atomovek, aby způsobili atomové léto? Jo. No, vidíš? Wow. Jestli se mi předtím nepotěli stehna, tak se mi potěj. Jo, jakože, jak říkala Petra Paroubková, že Jirka má sexy mozek, tak... Ano. Z toho, jo? Z toho, přesně okay, tak. No ale teda, proč to tak je? Proč to tak je? No ne, tak má to logiku, že? Má to logiku, když jakoby jedna atomová válka způsobuje... Jako... No, tak proč neuděláme druhou, nebo aspoň pár přihodíme a způsobí to zase atomové léto, ne? Logicky. Selský rozum. Je to selský rozum. Jak by řekla moje matikářka, je to logický. Mm-hmm. Takže se shodneme. Jo, myslím si, že bychom měli přihodit... Ano, validujeme vlastně atomové války. Za mě jsou v pořádku, ano. Mm-hmm. Jako atomové války za mě ne, ale pokud by to bylo za účelem jako léto, tak jo. Vlastně takže proč atomové ne? Války za léto? za léto, jo. Výsledek svědčí. No, já teď mám pravidelný segment, který, když je tady dáma, tak se jmenuje Co tě kaká? Když mě se jmenuje jinak, trošku ostřejí. Ale tady je to, že můžeš mluvit o čemkoliv, co tě kaká. Co tě kaká? Kde začít? Tak já jsem hater. Já jsem hater, takže mám samozřejmě stejně jako ty nekonečný seznam věcí, které mě serou. Jo, já už mám doma takový pergamen, jako. Si ho vždycky rozmotávám, fanfáry. To jsme si vlastně říkali, že jako nenávist je jedna z těch věcí, která nás spojuje. Ano. Ne teda nenávist vůči druhému, ale, jo, ale ano, přesně. Tak vůči. Sebeláska a nenávist vůči zbytku světa. Přesně tak. Co mě štve nejvíc v poslední době je asi nějaká hyperkorektnost jako lidí. Že opravdu občas, když mám nějaký jako masochistický tendence a čtu komentáře na Facebooku, ano, tak jako vidím třeba jako různý, co si lidi jako píšou a je to jako žasnu a tam se většinou ve mně právě vždycky zbudí přesně tady ten pocit. To byl Michael. Tady ten pocit, ano, přesně tak, to bylo úplně přesný. Já úplně jsem začal čekat, kdy přijde ten beat potom. Jo. Ale jak s tím nakládáš, když to, protože já si to občas čtu a já už jsem si vybudoval takovou bariéru, že jako většina se tam nedostane, ale občas tam někdo vyjede a já už se chystám tu klávesnici použít. A jak se s tím vypořádáš? Takhle to, jak chceš. Dej mi tip. Z 99% to nepoužiju a napíšu si to jinam a pak to nepošlu. Jo, takže si to napíšeš třeba do deníčku. Milý deníčku. Vražda není tak špatný nápad. Ne, ale jak ty s tím pracuješ? Co to s tebou dělá? Hele, já jsem zkoušela jako různé metody anger managementu, které selhaly, ale ne, já k tomu přistupuju filozoficky, vlastně stoicky. A říkám si, že prostě život bude vždycky takovej. Život vždycky bude plný jako blbců. Víš, že vlastně tebe může štvát jako strašně moc věcí, ale zároveň je to součástí toho balancu, který vlastně ten vesmír potřebuje. Že já občas, když takhle brouzdám tím rybníčkem na Instagramu a koukám, co dělají influencery, tak samozřejmě jako mě chytá prostě ten stack, že jo. Ale pak si sednu a řeknu si, tak za prvý,
Prostě takhle to je, takhle to v životě je. Nikdy život nebude jenom o tom, že budou vždycky lidi, kteří jsou ti sympatický a lidi, kteří jsou chytrý a chytrý lidi budou mít to správné sebevědomí a blbci jako se stáhnou. Většinou to bývá samozřejmě naopak. To za prvý. A za druhý si vždycky řeknu, jestli se ti to nelíbí, tak drž hubu a udělej to líp. Tak třeba to je tak jako podle mě někdy jako dobrý, aby ten člověk jako věděl, že hele, jako tady je někdo, kdo si reálně o tobě myslí, že jsi blbec a máš prostě, i když samozřejmě máš právo na svůj debilní názor, jo, ale vlastně je to nějaká forma... Máš právo na svůj debilní názor, to ti asi taky ukradu, to je dobrý. To je vynikající. Takže si myslím, že tohle je taky důležitý a zároveň, víš co, třeba já jsem vlastně, jako takhle funguje ta demokracie, jo? Že vlastně ty nemůžeš jako si vybrat, nemůžeš filtrovat ty věci a ono bohužel někdy je i hrozně jednoduchý něco označit hned jako hate. Jo? Zvlášť prostě třeba i z pozice třeba člověka, který dělá to, co dělám já, tak je to nepříjemné, řekneš si, ježiš, to je jenom hater. Jo? Ale vlastně jako někdy na to koukám, že je to vlastně skvělý, protože to je důkaz toho, že ta demokracie funguje, že tady svoboda slova. A v momentě, kdy ty budeš jako cokoliv jako cenzurovat, a tak to prostě jako nikdy nemůže fungovat, že jo? Prostě na tom je to založený a bohužel ne každej s tím, že má tu svobodu slova, tak ji spáruje taky s nějakou zodpovědností. Ale tak to už je zase opět znovu přirozený řád jako světa. Mhm. Lehce jsem rozjel čalo. Já teď to na chvilku trošku odlehčím, ale my jsme to teda probírali posledně, ale já to chci probrat znova, ale trošku jinak. Mě by zajímalo, jak já můžu zbalit Vietnamce nebo Vietnamku, teda já bych spíš Vietnamku. A já bych ti dal 5 tipů, jo? A ty mi řekneš, který by měl největší úspěch. Dobrá. Jo? Takže. Ty přijdu k tobě jako romantik, jo? Jako typ, romantička. Typ romantik. Ano. A zeptal bych se, slečno, můžu vás následovat? Rodiče mi totiž vždycky říkali, že mám jít za svým snem. To je, ale jako, na mě by to velmi působilo, protože jakožto zastánce špatného humoru. Jsi tady by to správně. Velmi ocenila. Prosím. Jsi přišla do Meky špatného humoru. Vychloubač? Já jsem si je tak pojmenoval, vychloubač. Slečno, rád bych vám řekl příběh o svém penisu, ale je příliš dlouhý. A vychloubač by možná... Já bych řekla, zajímavé a můžu vidět. Ne. Tak vypnem kamery a se domluvíme. OK, ten by tě rozpálil teda, jo? Vzhledem k tomu, že jsem cudná vietnamská dívka, tak samozřejmě bych se začala velmi instantně červenat, ale vzhledem k tomu, že mám odstín kůže, odstín Beyoncé, tak by to na mě nebylo vidět, ale samozřejmě... bych se začala velmi červenat, protože takovéhle vtípky to u nás ve Vietnamu jako. Jo, ale ta řeč těla, to by vlastně, takže zatím vypadá vychloubač. Dobře, klasický balič. Promiň, nemáš zrcadlo v kalhotkách, já se v nich úplně vidím. Mě by zajímalo, jestli jsi někdy tohle reálně zkoušel. To, na tuto otázku nebudu odpovídat bez svého právního zástupce. Mě hrozně totiž zajímala úspěšnost. Protože si myslím, že by to mimo jiné bylo velmi dobrý jako filtr. Protože kdyby se chytila, tak by to bylo přesně, by si věděl, že si možná právě našel lásku svého života. Ano. Pak reverzní psycholog jsem si ho nazval. Na to, jak jsi tlustá, máš celkem malý kozy. To je taková ta teorie, že ji musíš trošku jako urazit, aby srazili sebevědomí. To je něco, tenhle tě rozbrečel. Mimochodem to je něco, co třeba jako vietnamský dítě slýcháváš docela často pak na rodinných oslavách od vietnamských tetiček. Jo. Takže bych řekla... Přesně tuto věc. Třeba o to 4 let. Přesně tak. Aha.
Mimochodem je strašně vtipný, třeba spoustu věcí, které tady jsou považované za opravdu no-go, tak jsou úplně běžný mezi Vietnamcema, že třeba někdo k tobě přijde a řekne ti, že jsi tlustej. A u nás je to vnímané, že to je vlastně jako snaha ti pomoct. Jo. Jako náhodou, jestli jsi to třeba náhodou ještě jako sám nevšiml, tak ten člověk ti vlastně chce dát tu informaci, se kterou pak můžeš pracovat. Jezdí Vietnamci do Ameriky třeba, musí být hodně populární teďka. A poslední, a to už je vlastně takové moje vyznání. Já jsem ti chtěl čili říct, že vlastně moje city k tobě jsou jako průjem, už je nedokážu udržet. takže, kdo by vyhrál? Romantik? Nevím, co mě teď víc pálí, jestli omáčky nebo ty. Aha. Tady máte krásný koš, to je, nevím, jestli to je z vratky nebo... To je multifunkční koš. Ano. Takže balíč, vychloubač, teda pardon, romantik, vychloubač, balíč, reverzní psycholog a kubelík. Tak reverzní psycholog je něco, s čím se samozřejmě nejvíc totožňuju, protože to je moje mládí, že jo, takže by mi to připomnělo na moje dětství. Ale nejvíc asi... Jo, asi ten romantik. Já jsem romantická duše. Ona se to jako nezdá, ale asi ten romantik. Takže přátelé, tady jsem vám dal návod. Můžete mi poděkovat. Mým snem je být něčí sen. No počkej, a teďka teda k tomu, kdyby Čech chtěl zbalit vietnamskou holku nebo holka vietnamského kluka. Co jako tam funguje? Tak se musí především uvědomit, že nebalí pouze tu dívku nebo to chlapce, ale balí celou jejich rodinu. To je to nejdůležitější, protože o tom hlavně rozhodují pak její rodiče, že jo? A dokonce ve Vietnamu, jo. Což bude znít jako, strašně zvláštně. Ale například, když máš nějakou partnerku a budeš si chtít vzít, tak většinou ten průběh je takový, že to doma oznámíš a rodiče půjdou k věžci, nebo k vědmě, a ta pak se podívá na znamení tady toho páru a řekne ti, jestli se k sobě hodí. A například můj bratranec takhle si málem nevzal svoji ženu, protože mu bylo řečeno vědmou, že opravdu jako pes a koza k sobě nejdou. A že jako to tam bude vždycky špatný. Takže vlastně můj strejda a moje teta byly reálně opravdu připravený jim v tom zabránit. Takže takhle to tam je, jo? Takže bereš si teda celou rodinu. To je bod číslo jedna, přátelé. Ano, přesně tak. Bereš si celou rodinu. Teď je vlastně takový tutoriál, prostě to jinde nedostane. Přesně tak. Bereš si celou rodinu, dobře. Kam tě mám pozvat? Pozvat jako... Jakože ty... Jako vietnamskou dívku, abych ji jako ohromil. Jo, takhle, kam ji máš pozvat? No ne, nikam ji nezví, musíš jít k ní domů, že jo? Jako rovnou. No samozřejmě. Ta rodina, pardon, teď se jenom musím doptat, ta rodina se účastní jenom jako obřadu, nebo pak celého toho života, jakože třeba... A ta rodina se účastní celého života. Budeme celou rodinou v jedné posteli? A přesně tak, takový to bylo naprosto ideální, stejně tak, jako to dělali moji rodiče, že když jsem měla svého prvního českého kluka ve 20 letech, tak mi řekli, že se můžeme, že nám to sice povolujou a že se můžeme sejít celou sobotu odpoledne na 3 hodiny, z nich z těch 3 hodin 2 hodiny strávíme doma v obýváku vedle rodičů, koukáním na vietnamské telenovely. Měl vietnamsky? Neuměl vietnamsky, ale pak se začala učit vietnamsky, aby sbíral aspoň nějaký plusový body. Ne, tam jde o to opravdu, že musíš počítat s tím, že ta rodina hraje strašně důležitou roli. A vlastně třeba, když jsi vietnamská dívka, tak to mají o něco těžší a jdeš k rodině svého partnera, Vietnamce, tak i když jsi vlastně třeba Češka, a jdeš ke svému vietnamskému příteli domů, tak okamžitě musíš zamířit do kuchyně a zeptat se, s čím mohu pomoci. A ideálně se neptat a rovnou se vrhnout do práce. Jo? Když tam, nevím, uvidíš nějaký malý dítě, tak okamžitě zvednout, krmit ho. Prostě, přesně tak. Na koji. Takže tohle je považovaný za takovou vlastně samozřejmost. Jo, že taková ta úslužnost, taková ta, jako, takové to submisivní chování, taková ta benevolence, taková ta něžnost, všechny takové ty kvality, které já jsem nikdy neměla. A jenom to mě ještě zajímá, protože to je podstatný point, a to je, jakou roli v tom seznamování hraje rybí omáčka?
Rybí omáčka je velmi zásadní. Ty, když si čichneš jakožto český bílý velký kluk, který přijde k vietnamské rodině a čichneš se k rybí omáčce, tak na tobě nesmí být vidět ani náznak, byť náznak jakékoliv nevole. A ty test, jako to je ten final boss, jako jo? Prostě. Finální test. Ne, třeba na moje rodiče hrozně zapůsobilo, když třeba tomu chlapci chutnala ta vietnamská strava. A třeba řekl ve vietnamštině, jako přeju vám dobrou chuť. To koukali, co? No, to koukali. A ještě teda, to musím, já už vím, že jsi na to odpovídala, ale ne tady. Takže, aby všichni pochopili, proč je rybí omáčka, to zní tak nevinně. Proč je to ten final boss? Z čeho je rybí omáčka? Rybí omáčka je doslova ze shnilých schránek ryb, aha, které fermentují velmi dlouho. A vy to je jíte, tam spoustu soli. A my to jíme, to moc voní. Jo, je to dobré. Takže umře ryba, necháš jí jako ještě umřít víc? Umřít víc, přesně tak, potom, co je dáme. A pak si dáš na jídlo. Ano, přesně tak. A je to skvělý nápad. Dobrou chuť. Teď to jsou tak, to je přesně jakoby ten scénář, který vždycky říkám lidem, když jdou do Sapy, nebo když je beru na vietnamské jídlo. Neptej se, zavři oči a otevři pusu, prostě, no. A platí to jenom v Sapě, nebo? Jako, neptej se, otevři, zavři oči a otevři pusu, kdykoliv vejdeš do Sapy, jo? Ptej se, Petře, ptej se. No, mě by zajímalo, ty jsi silná žena. Děkuji. Extrémně silná žena, odolná. Tak by mě zajímalo, jak vnímáš ženskou emancipaci. Protože, já to uvedu, já teď mnoho lidí šokuju, tam spadnou ze židly. Já jsem třeba feminista. Feminista v tom smyslu, že já mám rád a ke svému životu potřebuju silné ženy. Já to s takovýma slabšíma neumím, jakoby, co se týče osobnosti. Stejně tak je pro mě naprosto nepochopitelné, když ženská bere za tu samou práci jiné peníze. To jako se mi nechtělo věřit, že to pořád existuje. To je úplně absurdní. Na druhou stranu si kladu otázku, jestli už se dneska ta ženská emancipace netlačí vlastně na úkor těch žen. Že ty vlastně ženy tlačíš, nebo ty ne, ale určité organizace do pozice mužů, kde už ale většinově jim to třeba nemusí být příjemné. A vlastně už se očekává, no tak běž do politiky, nebo běž to. A třeba ženské, které jako nechtějí, tak najednou jsou divné vlastně. Nebo se úplně pletu. Jak ty to vnímáš? Já to vnímám úplně stejně. Já si myslím, že je to daný taky tím, že třeba máme hrozně jednoduchý jako pohled na spoustu věcí, jo? Že řešíme jenom ten povrch. Že například zrovna tady taková ta snaha vlastně do různých povolání dosahovat stejný počet žen a stejný počet mužů, tak někdy třeba ta selekce je taky daná jako přirozeně. Třeba nevím, že některé obory jsou prostě populárnější jakoby u mužů, ty ženy prostě si sami vybírají, že vlastně ta disbalance je vlastně daná taky na základě něčeho, na základě prostě nějakých biologických prostě predispozicí a že takhle to jakoby má být, že třeba já třeba osobně, ačkoliv to zní jako hrozně antifeministicky, ale myslím si, že mimochodem si myslím, že ty jsi ten právě pravý feminista, který opravdu jako kdy ta emancipace není založená na nenávisti vůči mužům, není to založený právě na tom, že ta demonstrace té ženské síly musí být jako hlasitá a musí to být jako vlastně v takovým tom maskulinním způsobem. Já si myslím, že právě když se kouknu na svou mámu, tak ta její ohromná síla byla právě v té ženskosti, právě v té jako pečovatelské roli. Jo? Že třeba to, že ta žena je ta pečovatelka a je něžná a vlastně má tu empatii, teď to je jenom jiná forma síly, která je ale stejně silná jako taková ta dominantní, taková ta maskulinní. A já upřímně si myslím, že vlastně ten balanc jako pro každýho, ať už je to chlap nebo ženská, je právě vlastně být někde uprostřed a protože chlapi samozřejmě tím, jak je na vás skladen takový ten jako taky tlak společnosti, abyste byli jako hrozně macho, tak občas třeba máte problém mluvit o emocích nebo schováváte třeba
smutek za agresivitou, což taky není dobrý. Ženský zase pak jako bývají, když je to zase až moc, tak je to zase takový jako hysterický, je to přesně takový to hlasitý a my chceme tohle a my jsme samostatní a neotevírejte nám ty dveře a my si to zaplatíme sami a tohleto. A v tom to je zase prostě už takový ten extrém. A myslím si, že ten balanc je o tom, že ať už jsi chlap nebo ženská, tak je to o tom, že ty máš tu sílu v sobě, že když potřebuješ, tak dokážeš být pevný, dokážeš být silný a macho. A ta soutěživost, která tady třeba mám pocit, že v Čechách není úplně oslavovaná, tak ty to máš, ale zároveň se nebojíš vlastně ty empatie a ty zranitelnosti, která ti zase pomáhá navazovat ty smysluplný jako vztahy. Takže vlastně ten balanc je někde jako uprostřed. No a ten feminismus, já se považuji třeba za feministku. Víš co, ale jako nikdy neříkám, nebo nikdy bych netvrdila, že chlapi to mají jako hrozně jednoduchý. Že chlapi prostě jsou zdrojem těch našich jako problémů, že bílý muž ve středním věku je zdroj 90% prostě zla na světě. Nemyslím si to. Takže v tomhle tom třeba s tebou naprosto souzním a naopak já jako si hrozně moc vážím toho, když mi chlap otevře dveře nebo podrží mikinu, když půjčí svůj mikinu. Nedostane loket jako. Dostane loket za jiný věci. Ne, v tomhle já děkuju. Já rád v tomhle cituju francouzskou filozofku Muchu, chlapí jsou kokoti, myslím si to opravdu, že většina chlapů jsou kokoti, ale když chtějí, tak dokážou být chlapy. Jakože chlap má být chlap. A pro mě třeba to znamená, že prostě se o tu ženu si schopný postarat, mm-hmm. prostě, jo, zabezpečit jí, aby pracovala, protože chce. Zároveň nezakazovat tu práci, ale prostě když chceš, tak pracuj. Já jsem teď slyšela takový strašně vtipný stand-up, kde ta komička říkala, že ten rozdíl mezi maskulinitou a toxickou maskulinitou je, že vlastně ten chlap je jenom hezký nebo není. Když se tě přitahuje, tak to je jenom, že je maskulinní. A když nepřitahuje, tak je toxický maskulinní. A co to jsou keci. Jinak mimochodem, já mám vlastně místo v pekle rezervovaný, a to od doby, kdy jsem na jednom festivalu, kde jsem vařila a dávala jsem tam ochutnávat jednomu pánovi svoje jídlo. A tak jsem samozřejmě velmi poeticky popisovala, co jí a říkám, tak tohle je rýžový čips, tohle je trhané kachní maso a tohleto. A on prostě furt jako takhle jenom, víš, jako nevěřícně prostě strašně skepticky jako, a já říkám, no pane, ale vy jakoby na všechno takhle jako vrtíte hlavou a on, já mám Parkinsona. Takže vlastně já už mám to místo v pekle rezervované. Prosím tě, jedna pálí středně, jedna hodně. Je to náhoda, že jsou všechny žlutý, a nebo je to tematický? Zachy, ty. Žlutá je moje oblíbená. Jedna pálí jako úplně smrtelně. Já nevím, která. Počkej, je která. To, že ty mi neřekneš jaká. Já to nevím. Hlavně. Takže to je ruská ruleta. Je to z toho, abych já ti nemohl ani jako mimicky. Takže jako ententíky, jo. Doufám, že moje intuice mě nezradí, tak jako mě vždycky zradila doteď v životě. Tak samozřejmě, že moje křehké ego mi nedovolí sníst pouze polovinu, že jo, protože chci být frajerka. Of course. Takže super, to mám radost, protože já musím vždycky sníst to samé, co host. No tak počkej, no tak v tom případě. Tak to sníhej si. Přineste tři. Tak dobře, tak pojďme, prostě já jsem s Příbrami, že jo, takže, takže jedině celá paprička. Nechci si tady vytvořit. Jo, já už jsem na tím nevěšla. Se slzíčkou. Příbram, pičo. Tak dobře, tak jdeme na to. Tak příjemnou smrt. Ano. Takže celou, jo? Tak celou, jdeme do toho. Mě by zajímalo, a teď to bude no, ptej se rychle, no. Jak bys popsala v pěti slovech, kdo je chili, ale ve vietnamštině? Ve vietnamštině? Dobře. Kterých pět slov tě charakterizuje? Jo, pět slov. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Ve vietnamštině, jo? Mám pocit, že jsem teď zapomněla, jak mluvit i česky. Ale
Dobře. A tě teď budu obdivovat. Vynašně, 5 slov. A ty, já jsem ti zapomněla říct, že já vlastně už neumím vietnamsky. Aha. Nebo že... Ve vietnamsky. Mhm. Já už ani bude počítat, že na ty prsty nevidím reálně. Dobře. Chili la ko gai ka ting 5. Hezky. Překládat to nemusíme, to je jako jasný. To doufám, že ne, protože já nevím sama, co jsem řekla. Já ti na to řeknu jenom kam won ban. Ha, zapůsob by to na mě, kdybych teďko nechcípala třeba. Kdybys byla členkou skupiny Spice Girls, jaké jméno by si zvolila? Byla Posh Spice. Curry. Curry Spice. Byla bych debilní Spice. Já, jestli to má nějakou hlubší, jako to Curry Spice. Nějaký hlubší marketingový plán nebo význam nebo tak. Ne, je to úplně stejně povrchní, jako většina věcí u mě. Ne. Curry. Ale moje nejulbinější byla Miss Sporty. Já jsem bych vyslal. Včetně to tady mrtvice v tom. Jak bys se jmenoval ty jako Spice? Já bych byl kokot Spice. Já už musím tady k tomu kbelíku, ty vole. To je kbelíčov občas. Hele, doufám, tak, že jsi tady přede mnou... Zařadila ses po bok Bruna Ferrari. Doufám, že jsi tady někdo přede mnou fakt poblil, nebo ano. Prostě posral, aby jako tohle nebylo to nejhorší, co se tady stalo. Ale jako správný kuchař si samozřejmě po sobě svůj bordel uklidím. To je hezký. Nakrájíš k tomu ještě cibulku? Ty vole, jakoby chápeš to, že normálně se snižují i moje standardy na jakoby tomu, čemu se zasněju. Nejhorší jídlo, jaké jsi kdy uvařila, za které půjdeš fakt jako do pekla? Když jsem byla malá, tak jsem měla takovou zvláštní oblibu. Nebylo to úplně vaření, ale že jsem si rozstavila taveňák. V mikrovlnce. Jako LED lampou nebo? UV lampou. V mikrovlnce a posypala jsem si to čipsíkama. A pak jsem si to zakápla kečupem a jedla jsem to hůlkama. Co jsem dělala. A přišlo mi to tehdy jako geniální. Týral ti za to někdo nebo? Ne. Dělala jsem to doma a moje máma na to jenom koukala a říkala, no tak hold, asi budeme muset ještě porodit jedno dítě. Třeba se to konečně podaří. OK. Ještě teda by mě zajímalo, když bylo nejhorší, tak nejlepší jídlo. Jakože to byla vstupenka do nebe. Tak co bych udělala člověku, kdybych chtěla, aby se do mě zamiloval? Tak jo. Ta otázka nezněla, ale když jí tak nebo či, myslíš, co za jídlo? Co jsi kdy uvařila, ale tahle je zajímavější. Jo, co nechtěla jsi bys vlastní toučou někdy třeba? Jo, počkej, už vím. Je to takovej vietnamsko-český myšmaš, jo, o kterém si řekneš, je to divný, ale moc mi to chutná. A to jsou lokše, ale ne úplně jako rozválený do palačinky, ale vlastně jsou to takový jako, že si to udělám menší placky, silnější. Ty je ještě osmažím na másle, že díky tomu, že nejsou tak tenký, tak jsou jako hezky křupavý po okrajích. Pak k tomu dám takový salátek z červeného zelí. Je to vlastně takový jako, no z červeného zelí a to naložím, je tam jako cukr, bílej vinej ocet, sůl, jako lehký osvěžující salátek. A pak na to dám úplně vytůněný, šťavnatý hovězí bůček, teda hovězí vepřový bůček, naložený v koření pěti vůní, což je taková asijská směs, tam jako anýs, fenikl, badián, skořice, takže to krásně jako voní. A pak je tam prostě takový hezký dressing se zakysanou smetanou. A tak si jenom představíš, že vezmeš tu placku, která je křupavá, bramborová, na tom ten šťavnatý červený salátek, i barevně to dává smysl. A na tom je ten hnědej bůček, krásně křupavý, šťavnatý. A pak je ta zakysaná smetana.
která je krémová a na tom spoustu koriandru samozřejmě, protože čím víc koriandru, tím víc Adidas. Říkám Adidas, protože víš co, vyrůstala jsem v Sapě. A jste měli hodně proužku, co? Dolce jebana a tak. A pak se do toho zakousneš, tak to je fakt jako božský jídlo a jsem na to strašně pyšná, že jsem to vymyslela, mám to i v kuchařce. Špetka chili. Tak to si hned dneska večer, to si hned dneska večer doma uvařím. No, ale jen to co si vynikající. Koupím tu kuchařku. OK, a moje poslední dvě otázky, co bys kázala hejtrům? Mějte se víc rádi. To je hezky. Úplný Buddha. A co bys kázala lidem, co si jdou za svým snem, třeba jako ty? Někdo se bojí občas udělat ten krok, protože se bojí, že si zlomí nohu, ale když neuděláš ten krok, tak to je jako kdyby si nohu už zlomil. Hezky. To bylo úžasné moudro. Já ti moc děkuju. Já ti taky moc děkuju. Nevím za co, ještě na to přijdu. Na to přijde zítra ráno za co. Tady máš od Zachyho dary, já ti to takhle pošlu. Máme jo, jakože tady... to, co jsem zažila tady, ještě nestačí a vy chcete, aby si to vzala ještě domů v batušku. A tady máš ještě omáčku, prosím tě, tohle je nesmysl, to je chili voda. To dostáváš taky, nevím proč. Děkuji moc. Děkuji moc. A myslela jsem na tebe častěji, než asi kdokoliv jiný v tvém životě. Tak želva vyplave a podá ti meč. Mm-hmm. Jak jsi na tom, když jsi říkala, že ty jsi svůj, jak jsi na tom třeba s vírou? V co věříš krom sebe? Tak můžeš se pak identifikovat jako cokoliv jiného? Jako panenka, jako pes, vole, jako já nevím co, víš? A zase někdo ti řekne, no ale to už je jakoby extrém. Já si totiž myslím, že my teď zažíváme, jestli se něco hodně nezmění, tak my zažíváme soumrak demokracie, jak ji známe.